Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na kanále Epic Boys a dnes se podíváme na top 10 zajímavostí o vesmíru. V této první části řekneme prvních 5 zajímavostí. Možná budete nějaké fakty znát z Prima Zoom, ale teď to bude od nás. Dejte like, odběr, zvoneček a sdílení, podle mě se usadte a můžeme jít na to. Číslo 10. Ve vesmíru vyrosteš. Díky nízké gravitaci ve vesmíru můžeš ve vesmíru vyrůst až o 3%. To znamená, že člověk vysoký 180 cm může vyrůst až o 5 cm. Je to způsobeno tím, že na páteř způsobí menší tlak. Číslo 9. Mléčná dráha se srazí s Andromédou. Nechci tu dělat další katastrofický scénář, ale nemusíte se ničeho bát, protože tenhle scénář se nás čeká až za 4 miliardy let. Jenom tak pro zajímavost, Andromeda je souhvězdí. Výpočty jsou přesné, protože není jasné, kolik se mezi Andromédou a Mléčnou dráhou nachází temné hmoty. Číslo 8. Je vesmír na dosah? Vesmír se nachází v oblasti, kde není žádná atmosféra. Nyní je hranice vesmíru výška 100 km. Kdyby se dalo do vesmíru jet autem a jeli bychom přímo nahoru, tak bychom se do vesmíru dostali za méně než hodinu. Číslo 7. Lidská stopa bude na měsíci miliony let. Jak je to možné, že je nepokryl prach? Je to způsobeno tím, že měsíc má řídkou atmosféru a není tam vítr, voda ani cokoliv, co by mohlo prach rozvířit. Číslo 6. Ve vesmíru byste neměli brečet. Na vesmírné stanici je 90% zemské gravitace, ale astronauti se cítí, jako kdyby byli ve stavu bez tíže. Voda se chová stejně jako v nulové gravitaci a díky povrchovému napětí má voda tvar kuličky a polete v prostoru, což je nebezpečné pro elektroniku. Číslo 5. Polárka nebude severní hvězdou navždy. Polárka je nejjasnější hvězdou souhvězdí Malého medvěda. I v minulosti tuhle funkci zastávaly jiné hvězdy. Stane se to tím, že zemská osa je spojnicí severního a jižního pólu, kolem které se Země otáčí. V důsledku krouživého pohybu se pohybuje v prostoru, což mění pozici Země, takže prostor vnímáme jinak.